Dnes přichází na trh velmi zajímavá knížka, jmenuje se Abeceda reálného socialismu a napsal ji Jiří Průša. Jiří Průša je tady s námi v redakci a já ho poprosím, aby nám tuto svoji knížku, která se dá nazvat velice významným historickým dílem, představil. Pane Průšo, co vás vedlo k tomu takovouto knihu vytvořit? Tak já jsem došel k tomu v nějakém rozhovoru s malými lidmi, když jsem cítil, že vlastně velmi málo vědí o tom, jak reálný socialismus v Československu fungoval. A padla tam otázka, co to byla výjezdní doložka. A pokud se potom snažíte vysvětlit, co to je výjezdní doložka, použijete další výrazy jako devizový příslib a pozvání a jiné věci, tak najednou vidíte, že ty lidi jsou úplně ztracený, když s nimi o tom mluvíte. Takže já jsem se snažil to vysvětlit, ale stále člověk potřebuje prostě víc a víc výrazů, který vlastně v dnešní době už kdokoliv, kdo je pod 35, když se nad tím zamyslíte, to znamená nejenom už úplně nejmladší lidi, ale kdokoliv je pod 35, tak už v podstatě nezná. A přemýšlel jsem prostě o tom a nejdřív jsem začal pro rodinu, pro svoje lidi sbírat výrazy a nějakým způsobem je vysvětlovat. No potom jsem to dal na blog i dnes, kde publikuju nějaké články a ta diskuze kolem toho prostě byla velmi zajímavá. Řada lidí mi nadávala, někdo, že vůbec něco takového publikuju, ale většina se mi zdála, že to zajímá a bylo to jako přínosné, takže pak jsem, což je to asi před rokem a od té doby jsem nějak velmi intenzivně na tom pracoval, takže dneska je v té knížce asi 2100 výrazů, ať už lidových nebo oficiálních a několik set vtipů a citátů a tak dále, takže já jsem se snažil, aby to bylo prostě komplexní. Jak dlouho jste sbíral materiál a jak dlouho vlastně trvala vlastní tvorba? Tak ten můj rozhovor, o kterém jsem mluvil, to znamená s těmi lidmi, kde jsem viděl, že nerozumí spoustě věcí, tak to bylo někdy před 4 lety. Tak já jsem nejdřív ty 2 roky na tom pracoval, tak spíš jsem tam, jak člověka napadlo. Takže to jsem se dostal na nějakých 1000 výrazů asi před rokem a potom právě ten blog mě přivedl k tomu, že by to bylo zajímavé to udělat knižně. A takže jsem to doplnil teda na těch 2100, takže můžu říct, že tak 3-4 roky to trvalo a rok z toho intenzivní práce a sám jsem to odhadl asi na 3000 člověkohodin. Ta knížka je skutečně jako encyklopedická, je řazená podle hesel abecedně, takže ten název abeceda to není náhoda. A vy jste už, myslím, říkal, kolik výrazů je v... Je tam 2100 výrazů, ano. Já jsem nejdřív tomu říkal slovník, jenomže pak jsem došel k tomu, že slovník není správný výraz, protože já tady používám lidový jazyk, nesnažím se to dělat nějak příliš formálně, jsou tam ty vtipy a tak dále, takže slovník si myslím, že má trošku jiné souvislosti v povědomí každého, takže jsem to přejmenoval na abecedu. Vy jste se tady zmínil, že současná mladší generace neví třeba, co je výjezdní doložka nebo devizový příslib. Já si myslím, že i spousta dalších hesel, výrazů pro ty mladší lidi bude taková zvláštní, nepochopitelná, nebo se s ním setkají poprvé. Jak je ještě obsahově knížka členěna? Co všechno obsahuje? No tak jsou tam i historická fakta, že jo? Já tím, jak jsem to rozšiřoval, tak potom jsem tam došel i k tomu, že jsou tam jednotlivé osobnosti, ať už těch proponentů toho režimu nebo disentů, takže tam máme samozřejmě informace o panu Stalinovi, o panu Leninovi, o panu Husákovi a na druhou stranu tam máme Solženici na Havla a tak dále, takže i ty osobnosti. Na druhou stranu jsou tam prostě výrazy jako mávátko a lampionový průvod a tak dále. A zase potom je tam i politická ekonomie, socialistický zisk, hospodářská, ekonomické reformy a tak dále. Takže já jsem se snažil, aby to prostě zasáhlo úplně všechno a aby to zasáhlo i období vlastně celého reálného socialismu, kdy teda já osobně ho považuji, že v podstatě už začal na konci druhé světové války.
takže ta období takzvané třetí republiky od roku 45, takže ta knížka zahrnuje od roku 45 do roku 89, nikoliv teda od roku 48, to si myslím, že už byla jenom epizoda. Dalo by se říci, že ta čistá faktografie hodnotících úsudků jste se zřejmě vzdával, ty necháváte na čtenáři a jde tam teda hlavně o ten historický dokument. Přesně tak, je tam ukázat ten jazyk, je tam, jo, ukázat všechny ty souvislosti. Jakékoliv heslo člověka napadne, tak věřím, že ho tady najde, protože samozřejmě ten výběr byl z mnoha zdrojů, tak a samozřejmě vždycky se dá si ještě něco doplnit, ale myslím si, že to je poměrně kompletní, tak aby čtenář prostě mohl se dovědět. Já jsem se snažil do maximální míry se zdržet do té knížky, dávat svoje vlastní názory na to, jak to bylo. Ale samozřejmě, pokud čtete, že někdy někoho stříleli na hranicích, no tak asi je těžký to nějakým způsobem hodnotit pozitivně. Takže, no ale nepoužíval jsem žádné emotivní výrazy, jako nevím, totalita, snažil jsem se vyhýbat výrazům i komunismus a tak dále, aby prostě to nemělo nějaký negativní nádech ta kniha. A je snaha prostě o to, aby to bylo nejfaktičtější. Pane Mlušo, my jsme dosud hovořili o vlastně textové části, o heslech, ale knížka je i bohatě obrazově ilustrována dobovými fotografiemi. Mohl byste nám některé přiblížit a jak jste vlastně tyto dokumenty scháněl, kde jste čerpal? No tak v knížce je 48 fotografií, jsou v 6 sekcích po 8 fotografiích, které se každá se věnuje určitému období. Tady se teď díváme na období normalizace. Tady například poslední volby, tady je oslava 25. února. Tady je vzhled sídliště, hvězdy všude vidíme a nástěnky s odměněnými pracovníky. Tady třeba potom v té první sekci můžeme vidět rozorávání polí, jo, to je kolektivizace, nástup lidových milicí 25. února, tady je hlasování v jednotném zemědělském družstvu, tady můžeme vidět právě to, o čem já jsem přesvědčen, že právě reálný socialismus u nás už se rozvíjel od 45. roku, tady vidíme pana prezidenta Beneše se Stalinem, zároveň předseda vlády Firlinger s Koněvem a prostě celou sovětskou generalitou. Takže ta spolupráce úzká nastala prostě okamžitě už po druhé světové válce. Ty fotografie, tady ty první, ta první osmička je z archivu České tiskové ČTK, kanceláře. A jinak potom řada těch dalších fotografií pochází buď to od známé fotografky té doby paní Kindrové, která se mnou spolupracovala na té knížce, nebo řady fotografů, kteří tu dobu zachycovali. Takže tady třeba je vidět běžný vzhled paní, která vychází z obchodu před vánočními svátky. Oslavy 1. května. Tady vidíte, že mladá generace, jak to velmi prožívala. No a potom je tady i sekce, kde jsou fotografie nebo skeny dobového tisku, takže tady máte Rudé právo z doby, kdy zemřel Stalin, které říká, že Stalin bude žít na věky v srdcích lidstva. Máte tady soudruha Klementa Gottwalda, který zemřel, a teď zase k tomu, co se všechno říká, jsou tady i Rudé právo z roku 1969, potom známém dubnovém plénu. Je tady Lidová demokracie z, myslím, že 22. nebo 23. srpna, takže 68. Takže myslím si, že prostě moje snaha byla prostě najít různé pohledy ze všech stran, aby ten čtenář prostě měl možnost skutečně reálný socialismus pochopit. Já myslím, že jde o velice zajímavou knížku, potřebnou, která možná udělá leckomu radost pod vánočním stromečkem. Přeji, aby se setkala s dobrým ohlasem a dobře se prodávala, a děkuji vám za rozhovor. Jo, děkuji taky.